Klinika Jezvizáž je špičkovou klinikou estetické medicíny a plastické chirurgie. Se svými 5 pobočkami v Praze, Brně, Ostravě a Bratislavě se tak řadí mezi největší kliniky u nás. Dnes přichází na kliniku paní Jarmila, které je 29 let, pochází z Pavlova na Břeclavsku, má 2 děti a čeká jí svatba. Jarmila nejprve na klinice absolvovala kompletní předoperační vyšetření a vstupní fotografování. Po porodu 2 dětí se Jarmile povolila kůže v podbřišku, která vytvořila převis se striemi. Má také povolenou břišní stěnu s vyklenováním a rozestup přímých břišních svalů. Podkožní vrstvu tuku na břichu a bocích má také v nadbytku. Přitom dvojnásobná maminka se snaží řešit svůj problém také pravidelným pohybem, ale převisu se jí nedaří zbavit. V den zákroku Jarmila absolvovala konzultaci se svým operatérem, doktorem Molitorem, primářem kliniky Jezvizáž. Paní Jarmila navštívila kliniku Jezvizáž s přáním zlepšení vzhledu břicha po porodech. Má 2 poměrně velké děti a ona sama měří 150 cm, takže jí po porodech zůstala velmi povolená kůže na břichu a tukové přebytky jednak na břichu, ale i na bocích, a to jí vadí. Pro ní jako nejvhodnější výkon bude kompletní operace břicha, takzvaná kompletní abdominoplastika nebo lipoabdominoplastika. Má současně povolené břišní svaly a u této operace ty svaly stáhneme k sobě, čím se ještě více zvýrazní efekt operace, protože se jí víc zúží pás. Současně s touto abdominoplastikou provedeme ještě liposukce boku a zad. Paní Jarmila má významné přebytky kůže i tuku. Kůže jí dělá v podstatě převis přes jizvu po císařském řezu. Takovýto velký převis se nedá cvičením nějak odstranit, tady pomůže jedině operace. Po konzultaci se šla Jarmila ubytovat do moderní části kliniky a připravit se na operaci. Kompletní operace břicha neboli lipoabdominoplastika se provádí v celkové anestezii a patří k velmi náročným výkonům plastické chirurgie. Tato operace slouží k odstranění přebytku kůží a tuku. Nejprve operatér provedl oboustrannou liposukci boků, při které odsál 800 ml tuku. A pak už nastal čas pro abdominoplastiku, tedy odstranění přebytku kůže a podkoží břicha, dále vypnutí kůže a sešití rozestupu přímých břišních svalů. Operace trvala necelé 2 hodiny. Operace je ukončena, odstranili jsme téměř 700 gramů kůže a tuku. Výsledek je pěkný, šlo to zcela bez komplikací a já věřím, že pacientka se krásně zahojí a bude nadšená. Teď necháme Jarmilu odpočívat a těšíme se na výsledek celé operace. A máme tady finální kontrolu. Jarmila přichází na kliniku, kde ji očekává modelka a moderátorka Iva Kubelková. Tu stejně jako nás zajímá, jak to všechno dopadlo. Jarmilo, jsme na klinice Jezvizáž a vy máte za sebou zákrok, který je pro vás v životě určitě důležitý. Co jste absolvovala? Absolvovala jsem abdominoplastiku břicha. Jak dlouho jste se rozhodovala, že na tu operaci půjdete? Rozhodovala jsem se vlastně 2 roky. 2 roky, tak dlouho? Dva roky, ano. Ta největší motivace, proč jste se rozhodla na tu operaci jít? Protože chtěla jsem se dát znovu do plavek, jo, nosit 2 dílné plavky, dát si šaty, nosit úplně tričko. Co děti, rodina, partner na tohleto vaše rozhodnutí? Já si myslím, že stáli při mě, ať do toho jdu. Manžel byl spokojený a je spokojený. A bude ještě spokojený. A vy mi řekněte, jak jste byla spokojená na klinice Jezvizáž, protože já teda sama samozřejmě sem chodím občas a znám kolektiv kliniky Jezvizáž, tak vím, že to je opravdu na špičkové úrovni, ale chci znát vaše dojmy. Na klinice jsem byla nadmíru spokojená, sestřičky příjemné, všechno v pořádku. Jak spokojená se svou postavou jste byla před dětmi a po dětech? Před dětmi já jsem měla kolem 50 kg, takže jsem spokojená byla. Jo, po dětech to bylo horší, protože jsem těhotenství přibrala 28 kg. Ještě jsem šla vlastně císařským řezem, takže to bylo takové horší všechno. Jaký byly první dojmy, když jste se probrala? První dojmy byly takové, že jsem se těšila, až mě sdělala sestřička stahovací pás a uvidím, jak to všechno dopadlo. Šla byste do toho znovu? Určitě ano, šla bych do toho už pro ten dobrý pocit, že člověk spokojený sám se sebou. Je něco, proč byste třeba tuhle tu operaci maminkám, které mají stejný problém, opravdu doporučila? Určitě, ať jdou do toho, že se budou cítit skvěle, budou spokojené.
Paní Jarmila k nám přišla po dvou porodech s problémy s bříškem. Měla hrozně povolenou kůži, rozestup břišních svalů, dělalo jí to trošku funkční potíže, ale spíše se jí nelíbila povolená kůže a byla té množství pajzviček, těch strií, které na té kůži měla. Proto jsme se domluvili, že u ní provedeme takzvanou kompletní abdominoplastiku se suturou diastázy, toho rozestupu svalu a liposukcí boku. Když se podíváme na obrázek, tak tady je vidět povolená kůžička. Rozestup svalu není vidět, ale je to vidět z boku, že to bříško se významně vyklenuje a dělá takový nevzhledný převis. Během operace jsme odstranili skoro 700 gramů kůže a tuku a taky jsme odsáli víc než 800 ml tuku. Operace proběhla naprosto bez komplikací, po operační průběh taky. Nyní jsme 4 měsíce po operaci, výsledek je velice pěkný, břišní stěna je pevná, není tam žádný převis, kůže je vyplá, jizva je jemná, příznivá a já věřím, že pacientka je spokojená, já jsem s výsledkem operace i s průběhem velice spokojený.